Dobrý den, dneska máme webinář o síťových switchích průmyslových, což je teda věc, kterou pomalu nacházíte v každé druhé aplikaci, ať už v průmyslové automatizaci, kde vlastně ty stroje v rámci nějaké výrobní linky spolu musí komunikovat, a nebo třeba i v automatizaci budov, kde samozřejmě těch zařízení je v dnešní době už taky velká spousta a ta vzájemná komunikace je de facto úplná nezbytnost. Takže s dovolením zkusím nazdílet prezentaci. Tak, doufám, že to vidíte přes celou obrazovku. Já myslím, že by to mělo fungovat. Bude to dneska spíš takový rychlejší průlet těmi produkty, těmi kategoriemi produktů. Mělo by to být tak na tu půl hodinku. V případě, že by byla nějaká zpětná vazba, kdyby byl zájem, dá se potom řešit něco víc technického individuálně, anebo když ten zájem bude velký, tak potočíme i nějaký technický video, kde si můžeme ukázat, jak se s tím zachází. Takže nějaké základní info o tom portfoliu, o síťových switchích. Z toho našeho pohledu my je dělíme na dvě zásadní kategorie, a to jsou switche takzvané konfigurovatelné a nekonfigurovatelné. Když se podíváte vlastně na nějakou naši dokumentaci, na stránky nebo do nějakých katalogů, tak se setkáte i s pojmy managed a unmanaged, což je právě ekvivalent teda těch výrazů konfigurovatelné, manažovatelné a nekonfigurovatelné. A v rámci těchto dvou velkých škatulek pak máme nějaké další vlastně podtypy. Tady vlastně v levé části té prezentace vidíte nějaké takové základní dělení. Ta horní škatulka, průmyslové nekonfigurovatelné switche a pak spodní ty konfigurovatelné, kde je pak více podtypů. Nicméně ty switche, ať už jsou z té nebo oné kategorie, mají nějaké společné vlastnosti. Ty jsem tady vypíchl do těch bodů. Vlastně všechny ty switche jsou montovatelné na dealishtu, mají přímo na sobě vlastně ten adaptér na nacvaknutí, takže ta montáž je rychlá a pohodlná. Switche stačí napájet 24 V. Tady bych měl ještě vypíchnout teda to, že ten rozsah toho napájecího napětí je mnohem větší. Bývá to třeba od 9 do 48 V, ale těch 24 V je vlastně už taková ta klasika v té průmyslové automatizaci. Ty zdroje jsou poměrně robustní, a to jak co se týče toho šasy, které je vlastně kovové, plechové, takže poměrně solidní mechanická odolnost. Ale taky jsou poměrně odolné vůči vibracím a dokážou pracovat v solidním teplotním rozsahu, kdy samozřejmě se to trošičku liší podle typu, ale dá se říct od nějakých minus 20, 30 do plus 70 stupňů. Většina těch konektorů, například pro připojení napájení, jsou samozřejmě osazeny vago svorkami. To znamená, nic se tam nešroubuje, buď se to odjistí tlačítkem, anebo šroubováčkem teda uvolníte tu svorku a můžete připojit ty vodiče. Další taková obecná, ale zásadní věc, tato produktová řada těch switchů nese označení 852. Takže když ji budete hledat třeba na našich webovkách, tak když začnete psát 852 do toho vyhledávání, tak vám to rovnou začne vlastně filtrovat veškerý switche, který máme v nabídce.
Je to vlastně podobně, jako když náš IO systém má tu předponu 750, tak zkrátka switche jsou 852. Tak, půjdeme dál. Koukneme teda na ty jednotlivé kategorie, které jste viděli vlastně v té levé tabulce. Začneme od těch úplně základních, což jsou ty nemanažovatelné nebo nekonfigurovatelné switche, a to v té variantě Eco. Tady v levé části vidíte nějaké jejich zástupce. Ty switche se vlastně vyrábí v různých variantách s různým počtem portů, kde se dostaneme až na 8 vlastně 8 portů. Obecně je to vlastně taková teda vstupní, možná základní řada, velice jednoduchá vlastně pro oživení, osazení, kdy připojíte napájení, nacvakáte vlastně ty síťové kabely, konektory switch prostě funguje. Tím, že se nemusí nic konfigurovat, není nic moc co zkazit a to oživení je opravdu jednoduchý. Funguje to prostě jako klasický switch, s tím, že ten switch dokáže detekovat vlastně teda, jestli se jedná o klasický kabel nebo křížený, případně si to dokáže přehodit, takže ani tohle nemusíte řešit, nemusíte na to myslet. A zároveň dokáže identifikovat, na jaké rychlosti má komunikovat. Ty switche jsou ve variantách 100 base a 1000 base, nebo 100 megabitový a gigabitový. Zároveň krom teda počtu portů ještě můžete volit variantu s takzvaným PoE, což je zkrátka Power over Ethernet, což je vlastně ta technologie, která využívá ty zbylé vodiče v tom kabelu pro napájení té samotné periferie. To znamená pak vlastně, dejme tomu třeba k nějaké kameře, vede pouze ten ethernetový kabel, který obstarává jak to napájení, tak i tu samotnou komunikaci. Ty porty, které disponují touto funkcí, potom vlastně dokážou napájet až 30 W tu periferii. Některé varianty těch switchů mají i možnost připojit vlastně optický kabel. Některé varianty podporují i protokol Profinet, což je protokol, který se používá zejména v té průmyslové nebo procesní automatizaci. Je to takový de facto standard. Nicméně ten Profinet podporuje pouze v třídě A, což je ta úplně jakoby základní. To znamená to, když to úplně zjednoduším, jenom to, že ty pakety tím switchem prostě prochází, nejsou nějak ovlivňovány, blokovány, ale není to plnohodnotný profinetí produkt. Od toho tam pak máme nějaké další varianty. Krom těch zmiňovaných základních vlastností, tyhle ty switche, nebo aspoň některé jejich varianty, jsou poměrně kompaktní, takže i v nějakým těsnějším rozvaděči se dají posadit a vejdou se. Tady je přehled variant. Asi není potřeba tu tabulku teďka nějak úplně študovat. Já bych vám tu prezentaci potom poslal mailem po skončení toho webináře. Ty samé informace potom najdete vlastně na našem webu. Dal jsem to sem spíš jen tak pro pořádek. Tak, koukneme na tu další kategorii, což jsou pořád ty nekonfigurovatelné switche, ale s označeným standard. Když se kouknete na ty obrázky, ty fotky těch produktů, tak jsou odlišitelní vlastně podle té světlé pohledové části, jinak to šasi je zase černé. Oproti té eco variantě je tu navíc několik funkcí. Nejsou úplně jakoby zásadní, ale jsou to spíš takové drobnosti, které někomu můžou usnadnit život. Co by se dalo vypíchnout, tak je vlastně možnost
redundantního napájení, to znamená, ten switch má z té horní strany vlastně zdvojený ty svorky pro přivedení toho napájecího napětí a můžete využít vlastně dva nezávislé zdroje a tedy eliminovat nějaké problémy při výpadku jednoho z nich. Další věc je, u těch konektorů je i takzvaný alarmový kontakt, což si můžeme představit jako takový výstup binární, řekněme, který slouží pro signalizaci nebo oznámení nějakých poruchových stavů. Tenhle ten kontakt potom můžete napojit na nějaký světýlko nebo ho přivést do PLCčka, který s tou informací o té chybě dokáže nebo může nějak dál pracovat. Tenhle ten alarm se, ta funkce alarmu se nastavuje přes zabudované DIP switche, DIP přepínače, které jsou z horní části toho switche a těmi lze tedy nastavit, jaké chyby ten kontakt má vlastně indikovat. Dá se tam volit nějaká vlastně aktivita nebo teda neaktivita na jednotlivých portech toho switche a případně na přítomnost nebo nepřítomnost toho napájecího napětí. A to jak toho primárního, tak toho sekundárního. Ještě oproti té ekovariantě je tu teda jeden switch, který má až vlastně 16 těch metalických portů. U té eko to bylo tuším do 8. Tady je teda nějaký detail toho horního pohledu, kde vidíte ty jednotlivé svorky pro primární, sekundární napájení, pro připojení toho alarmu a zároveň ty typ switche s nějakou takovou zjednodušenou tabulkou, kde vlastně pomocí těch přepínáčků volíte teda, na který chyby má ten alarmový kontakt spínat. Vlevo je nějaký úplně jednoduchý schéma vlastně jak využít to redundantní napájení. To znamená, mám dva nezávislé zdroje, které napájí jeden a ten samý switch. Opět tabulka s přehledem variant. Zatím to přejdu. Teď se dostáváme k té trošičku zajímavější skupině těch produktů, a to jsou ty konfigurovatelné switche, neboli ty switche manažovatelné. Proč vlastně jít cestou manažovatelných switchů? Dneska je asi obecně ohromný tlak na to mít informace o těch jednotlivých prvcích v té technologii, ať už je to v průmyslu nebo v automatizaci budov. Zkrátka mít přehled o tom, co se v tom systému děje a to, jak kvůli nějaké údržbě nebo diagnostice nebo nějaké rozšířené správě toho systému. Velkým tématem je taky bezpečnost. Už samozřejmě proběhly nějaké případy, kdy se do různých továren někdo asi zkoušel nabourat nebo naboural. Vlastně nedávno se řešily ty nemocnice v rámci Česka. Sbírají se data o aktivitách, řeší se taky spolehlivost těch komunikačních sítí. No a to jsou vlastně důvody, proč teda se pak šahá po nějakých pokročilejších zařízeních, jako jsou právě ty manažovatelné switche. Ta první škatulka, první kategorie jsou takzvané lean managed switche. Lean se dá přeložit jako štíhlý. A hnedka si vysvětlíme, proč se tak nazývají. Je to vlastně taková vstupní řada těch manažovatelných switchů, které mají poměrně ještě intuitivní formu toho nastavení. Díky tomu člověk nemusí být vysloveně síťový expert pro to, aby tyhle ty switche byl schopen nasadit a aby z nich dokázal, řekněme, využít teda ten jejich potenciál.
krom teda vlastně jednoduché konfigurace, která se dá dělat pomocí web serveru, který je zabudovaný v tom switchi, nebo přes konzoly, přes puty, nebo přes SSH, nebo přes Telnet protokoly, tak vlastně je tam i zjednodušená, řekněme, potom nějaká ta diagnostická stránka, kdy vlastně automaticky se tam generuje mapa vlastně té síťové topologie a jsou tam k dispozici takové přehledové obrazovky neboli dashboardy, které i řekněme lajkovi napoví, že v té síti se něco děje, že tam může být nějaký problém a že by na to měl nějakým způsobem reagovat. To znamená, nemusí se nořit do nějakých složitých nastavení a stačí mu vlastně třeba i nějaký jakoby omezený práva pro přístup do toho switche, proto aby se k nějakým informacím dostal a mohl už s nimi nějak dále pracovat. Oproti těm nemanažovatelným switchům jsou to rozšířené možnosti té diagnostiky, kde tyhle ty switche samozřejmě mají taky ten alarmový výstup, ale ten už se nastavuje ne přes ty DIP přepínače, ale právě přes konfigurační rozhraní, přes ten web server. Lze tam sledovat nějakou rozšířenou statistiku pro ty jednotlivé porty, to znamená nějaký provoz, nějaké výpadky, nějaké chyby a obecně vlastně informace o tom switchi jako takovém, to znamená ty jeho systémové prostředky, jestli se dostáváme s tím početním výkonem CPUčkem pamětí nějak na hranu a zkrátka, jak je ten switch vytížený. Tyhle ty switche mají také možnost aktualizovat firmware, to znamená, dá se mluvit o nějakém přidávání nějakých funkcí, dejme tomu v nějaké budoucnosti s dalšími verzemi a samozřejmě taky s odladěním nějakých chyb. Dá se reagovat vlastně takhle i na nové hrozby, které se postupně, řekněme, popisují a tedy potom nějaká opatření se dají pomocí dalšího firmware implementovat do stávajících zařízení, což je taky důležité. Zároveň tyhle ty switche mají definované registry na protokolu Modbus TCP, který zase umožňují vyčítat nějaké diagnostické informace třeba do PLC, do nějakých řídících systémů. Tyhle ty switche mají podle mě velký potenciál, protože nabízí opravdu přívětivý způsob toho použití a je to vlastně nějaká přidaná hodnota pro ty vaše aplikace. Ta cena samozřejmě je taky přívětivější oproti těm plnotučným manažovatelným switchům, který by, dejme tomu, v některých případech skrz tu cenovku nedávali smysl. A díky tomu zjednodušenému rozhraní i to použití potom reální je vlastně mnohem, mnohem intuitivnější a může to být vlastně i jakási rezerva do těch vašich aplikací, kdy, dejme tomu, v tuto chvíli ty požadavky na to nějaké komplexnější nastavení nejsou, ale může to být otázka nějakých nejbližších třeba let, kdy ty požadavky na zabezpečení těch sítí budou růst. Z hlediska těch bezpečnostních funkcí se bavíme vlastně o třeba virtuálních lankách, virtuálních sítích, kdy dokážu vlastně, fyzicky to je jedna síť, ale dokážu to pomocí vlastně té konfiguraci jakoby rozdělit na virtuální teda podsítě, tím dojde vlastně k oddělení jakoby těch zařízení od sebe. Funguje tady možnost autentifikace těch jednotlivých účastníků v síti podle nějaké autority, kdy ten switch teda vlastně okamžiku, kdy se k němu připojí nějaké zařízení, kontaktuje tu autoritu, to může být nějaký server, nějaká databáze, která mu
poskytne informace o tom, jestli to zařízení má pustit dál. A je možné tedy vlastně filtrovat zařízení podle MAC adresy nebo IP adresy. Je možné navázat konkrétní zařízení na konkrétní port. V okamžiku, kdy se tam připojí nějaké jiné, tak ten port se odřízne. A samozřejmě možné i filtrovat služby, které na těch portech lze provozovat. Z hlediska redundance tady funguje už nějaká podpora těch sítí typu ring, kdy vlastně je důležité detekovat vytvoření jakoby smyčky, která je jakoby nežádoucí, a k tomu jsou různé mechanismy. Zde jsem vypíchl RSTP a ERPS, pardon. A z těch dalších funkcí se může hodit vlastně zrcadlení portu, kdy vy pak jste schopni se třeba nějakým PCčkem, notebookem připojit a pomocí nějakých programů, jako je Wireshark, vlastně sledovat, co se na té síti děje. Je tam implementován protokol SNMP pro konfiguraci. Zároveň třeba to zařízení umožňuje zálohovat a z té zálohy potom obnovovat to nastavení. Je to dále varianta těchto switchů s označením MACSEC, MACSecure, což je mechanismus, který vlastně do toho switche přidává real-time hardwareové šifrování těch dat, a to vlastně tou metodou AES 128 bitů. Je zachována poměrně vysoká propustnost, takže to nespomaluje, řekněme, ten přenos dat. Výhodou je taky to, že se šifrují vlastně veškerá data na tom portu. Je to nezávislé na protokolu a tím pádem to lze poměrně jednoduše integrovat i do stávající topologie. Tyhle ty MAC Secure switche mají pro tuto funkci vyhrazeny vlastně vždycky dva porty. Jsou označeny takovým zámečkem, takže přes tyto porty vlastně lze spárovat dva tyto switche a pak do těchto switchů vlastně lze napojit ty ostatní periferie. A to spojení mezi nimi je potom šifrováno. Tohle je přehled všech vlastností těch lean switchů. Nechám to tady vlastně jenom v té prezentaci, kterou vám potom pošlu, můžete se na to podívat. Nechal jsem to v angličtině, ono ty pojmy jsou dost někdy složitý na překlad, takže ti, co to nějakým způsobem budou mít potřebu řešit, tak si to stejně asi to znají nejspíš tyhle ty pojmy. Takhle vlastně vypadá ten informační dashboard, který může používat potom ta obsluha, kdy vlastně teda v levé části vidíte schéma toho switche, kdy pomocí nějakého barevného kódování lze rozlišit, v jakém stavu ten port zrovna je, jestli je funkční v normálním stavu, nebo jestli ten účastník se odpojil, anebo jestli v té síti se nachází nějaké neznámé zařízení. Zároveň vlastně při najetí na ten konkrétní port vyskočí pop-up, který nám potom dá nějaké další informace o tom, nějaké další statistice zkrátka. Na dalším obrázku vidíte print screen toho webového konfiguračního rozhraní. Pro ty z vás, co používají naše procesorové jednotky PFC, tak to bude vypadat povědomně, je to vlastně ve stejném duchu. Samozřejmě ten obsah je trošičku jiný, poplatný tomu zařízení. Vpravo je pak náhled té topologie sítě, která je vlastně automaticky vytvářená tím switchem, takže zase jste schopni tam vizuálně vidět nějaký problém, kdy nějaké zařízení potom třeba odpadne. Opět přehled variant v nějaké tabulce nechám potom případně na vás. A poslední teda škatulka těch switchů, o které se dneska budeme bavit, jsou označované jako Industrial Managed switche. Jsou to vlastně ty plnotučná varianta, která má opravdu přehršel funkcí pro maximální kontrolu, pro úplně to nejdetailnější nastavení. Oproti vlastně těm lean switchům
Lean switchům mají i nějaké další funkce, mají vlastně konektor USB a RS-232 pro konfiguraci a diagnostiku toho switche, mají mnohem víc těch LED diod, který umožňují teda indikovat detailnější teda stavy toho switche, podávají více informací vlastně o těch optických kabelech, o tom optickém připojení, více informací o té technologii, kdy vlastně lze plánovat například to, v jakých časech ten POE, to POE napájení má fungovat, lze tam nastavit spožděné zapnutí a i kontrolu toho zařízení, kdy pokud to zařízení na tom POE portu se nehlásí, tak ten switch dokáže tím POE vlastně zacvakat a to zařízení jakoby restartovat. Co je důležité, tato kategorie switchů je i ve variantách, které podporují Profinet třídy B, což je teda té hierarchii výše, a znamená to, že už je to, dejme tomu, plné Profinet zařízení, které lze s využitím těch GSD souborů integrovat do různých vývojových prostředí třetích stran. Ten GSD soubor vlastně obsahuje popis veškeré funkcionality toho switche. Zároveň na tom Profinetu je přístupná plná cyklická diagnostika a vlastně další funkce, které se na tom Profinetu často využívají. Tady je zase spíš takový nějaký výčet, přehled, co všechno tyhle ty nejvyšší switche zvládnou. Je tam vlastně plná podpora nastavování těch redundantních sítí, kdy je tam teda několik různých technologií, kterými to lze realizovat. Umožňuje to v rámci těch ring sítí detekovat právě zase ty problémy, ty smyčky. Jsou tam různé mechanismy pro optimalizaci výkonu toho switche. To znamená, už jsme zmiňovali ty virtuální sítě. Jsou tam vlastně mechanismy, které umožní omezit multicast a broadcast komunikaci, která může zatěžovat vlastně tu síť. Z hlediska zabezpečení, opět ta autentifikace, vlastně nějaká kontrola typu toho zařízení přes DHCP snooping, kdy pokud se jedná o nějaké obecné zařízení, tak mu třeba není přidělen přístup, povolen přístup do té sítě. Opět lze vlastně na jednotlivých portech povolovat nebo zakazovat určité služby, vytvářet blacklist a whitelist vlastně zařízení podle MAC adresy, podle IP adresy a podobně. Tyhle ty zařízení jsou opravdu jakoby našlapaná, ale z hlediska teda té konfigurace a toho ovládání už to klade trošičku větší nároky na toho uživatele. Opět přehled všech možných variant, nechám na prostudování. Potom tady mám ještě dvě poslední kapitolky takového příslušenství. Jedna ta škatulka je o bezdrátových zařízeních. Teďka relativně novinka je tenhle ten bezdrátový access point. Ten má označení 758 919. Je to vlastně přístupový bod, bezdrátový přístupový bod, který je myšlen pro zástavbu do rozvaděče, do té bedny, kdy ta instalace je poměrně taková přímočará, vlastně stačí tam nějaký otvor o daném průměru, ten klobouček se tam zasadí, pojistí se tou matkou se závitem a vlastně pak stačí připojit pouze napájení a ten síťový kabel. Vlastně z té horní části vršek toho kloboučku má vyšší krytí až IP67. Ten spodek samozřejmě, který je myšleno, že bude schovan v rámci toho rozvaděče, má pouze teda IP21. Napájet tenhle ten access point lze i přes již zmiňovaný POE. To znamená, ty napájecí kontakty nemusíte využít, pokud tam budete mít někde
rozvaděči ten switch s tou technologií Power over Ethernet. Krom teda Wi-Fi podporuje tenhle ten bezdrátový access point i Bluetooth, a to i ve variantě 4.0, což je ta varianta s nízkou spotřebou. Bezpečnostní standardy, tam je míněno takové to klasické šifrování VPA, VPA, PSK a podobně, co znáte vlastně klasicky z Wi-Fi, co si nastavujete i doma. Dosah toho vysílače nebo toho access pointu je okolo 200 metrů. Samozřejmě je to odvislé od konkrétních podmínek potom v tom daném místě. Opět má to v sobě web server, takže ta konfigurace lze přes webovou stránku anebo přes konzoli s využitím Telnet protokolu. Podobné zařízení je tato bezdrátová ethernetová brána nebo gateway s označením 758918. Tato brána existuje ve dvou provedeních. Vidíte tam jednu variantu s externí anténou a potom variantu s několika interními zabudovanými anténami, které nejsou vidět. Tato brána už je vlastně taková krabička, mýdlíčko, který je teda myšleno, že se může připojit někam na sloup, na to zařízení. Vlastně ty napájecí a komunikační kabely jsou řešeny pomocí konektorů na závit M12, jestli se nepletu. A tohleto zařízení je opět Wi-Fi a Bluetooth. Umožňuje teda opět tu konfiguraci přes web server. Navíc lze určitý funkce nastavovat nebo určitou údržbu provádět přes zabudovaný tlačítka a oproti tomu předchozímu kloboučku to má i nějaké indikační LED diody. Krytí IP65, napájí se 24 V, má to trošičku lepší dosah, asi až o 200 metrů víc, to znamená až 400 metrů. Podporuje to ty standardní průmyslové protokoly, jako je Profinet, Modbus, Ethernet IP a podobně. Tady je nástin možnosti použití těch krabiček, kdy vlastně tady v té levé části nám to umožní vlastně spojit dvě existující sítě, které využívají to metalické vedení, tak vlastně pomocí dvou těchto prvků, nebo alespoň dvou těchto prvků, je spojit pomocí bezdrátového vedení. To je funkce takzvaný bridge. Uprostřed je náznak teda funkce klienta, kdy existuje nějaký access point bezdrátový, to znamená, dejme tomu nějaký router, mám nějakou technologii po metalice a chci vlastně připojit, chci zprostředkovat tuto komunikaci tomu access pointu. A nebo naopak, tato škatulka může být ten access point jako takový, to pak slouží k tomu, aby jsme se, dejme tomu, k tomu PLCčku, k jeho vizualizaci mohli připojit přes tablet nebo přes mobil. Z hlediska příslušenství máme samozřejmě moduly pro konektory, převodníky pro připojení těch optických vláken do switchů, který tuto funkci podporují. Je tam spousta těch typů, označuje se to vlastně dvojicí písmen FX, SX, LX, ZX a podobně. Liší se to vlastně rychlostmi. 100 megabitů, gigabit. Liší se to délkou toho vedení, kdy se v určitých případech dá dostat až na teoretických 80 kilometrů toho optického kabelu. A liší se to vlastně single, respektive multimod funkcionalitou. Máme příslušenství také konektory pro ty metalické vedení, takové ty klasické RJ45. Tyhle ty konektory jsou vlastně poměrně odolné, jsou ve dvou provedeních plastový, potom kovový. Jsou rozebíratelný bez nástrojů, umí tu kategorii až 6A a přenosovou rychlost 10 megabitů. Tak,
To bylo letem světem z toho našeho portfolia. Řekli jsme si něco o těch jednotlivých kategoriích switchů, který máme v nabídce. Snad vám to trošičku osvěžilo, co všechno Vago zvládne, Vago umí. Já se rychle kouknu do chatu, jestli tam je nějaký dotaz. Tak. Není tam žádný dotaz. Dobře. Tak jo, děkuji všem za účast. Já tady ještě chvilku budu sedět, kdyby přišel nějaký dotaz, a jinak teda na shledanou.